Přidám nové video, dneska to bude, jak se stáhnout Minecraft zdarma. Takže první věc, nastavení. Zmikací obrazovka, zabezpečení. Tady si zapnete neznámé zdroje. Pak. Na internet. Tam si napíšete auto de. Tak, a pak tady kliknete install auto de. Vidíte to všichni, jo? Install auto de. Tam mám se. No, a se vám to stáhne. Potom si tam uvidíte v tom aktoidu. Si napíšete Minecraft. Tady je třeba ta s tím uživením Minecraft B. Jsou tam i jiný toolbox, ten je ve verzi 3.2.26. Už tam můžete fakt takové